Takže ahoj, vítáme vás u dnešního videa a zároveň na kanále DIY Hands. Dnešní video je ochutnávka zvířecích jídel. A v dnešním videu půjde o to, že budeme ochutnávat psí, kočičí, prostě zvířecí jídla. Což bude asi dost nusný, i když jako nikdy jsem to tak nějak neskoušela. A jsem na to docela zvědavá, protože byste asi nejspíš jako měli vědět, co dáváte svým mazlíčkům a možná je dobrý to i někdy sami ochutnat. V podstatě se řídíme pravidlem, co dáváte těm mazlíčkům, kočkám, všem, tak to vždycky ochutnejte, jestli vám to chutná, pak to třeba bude chutnat i jim. Tak jo, jdeme na to. A jistě jste si všimli, že tady máme hosta. Ahoj, já jsem Klárka Elišky sestra a dneska budu s ní ochutnávat, protože já takovýhle jídla mám fakt jako ráda, já to hodně ochutnávám, ale hodně těch věcí jsem tady neměla, takže se těším. Tak jo. Rozhodli jsme se, že začneme něčím lehčím, takže jsme vzali kočičí žrádlo. Tak, jdeme na to. Máme každá jednu. Já zatím nesetím, že... V pohodě. Mně to teda vůbec nechutnalo. Já mám si jedno. Já taky. Tak já jsem to jediná nezvládla. Fuj. Le. Já jsem měla ale asi jinou než ty. No, tak jdem na další věc. Po druhý teda ochutnáme žrádlo pro chinchilly. Což teda měla by být klasická, jakoby jenom drcená směs, normálně obilí a takovýhle věci, ale protože u nás tady to prostě neprodávají, tak máme tohle. Tak a každý jsme si vzali svoji věc. Já mám takovouhle granuly. Já mám takovýhle nějaký oříšek. A já mám takovouhle nějakou placičku žlutou. Tak jo, jdem na to? Jo. Tak kukuřica. A to mám bez chuti. Já mám, jak když vejkám tvrdou mouku. To je hrozně hořký a hnusný, vůbec to nechutná jako oříšek. Já teda jsem to snědla, ale ten, nevím, není to moc dobrý, jako asi úplně. Já jsem to taky snědla. Jako, když vejkáte mouku. Dobrý, ještě jsem nic nevyplivla. Tak a jako další tady máme takovouhle směs zrníček pro andulku. Tak každý jsme si dali takhle na ruku a teď to jdeme je prostě. Je to vlastně proso. To je bez chuti. To nemá žádnou chuť. Jenom to jako křupe a je to zase jak mouční prostě. Jako kdybyste jedli nějaký písek. Hm. No furt nic necítím. Fuj, už to cítím. Tak brambora. Syrová. Ale. No, syrová brambora, hodně mouky. Něco zkazený, něco. Smažený červy. Bla. Bude to dobrý. Tak a jako další, tady máme tuhle tu kapsičku Pedigree pro psy. Tak, takhle, to je to želé a je tam taková ta granulka. Kus masa a teď si to teda každý Elino. Já nechci moc. Víc. Teď si to teda každý jdeme dát, až si Eliška nebere víc. Ale každý si dělá. Tak to stopni, Klárka, prosím. No, dobrý. Jsi blbá. No dobrý, tak pokračujeme. Kam to mám potřít? Nevím. Tak jo, můžeme. Si kousneš a pak to dáš do misky. No, ta, no tak to se pobliju. Tak jenom kousni, malinko se kousni. Můžem? Tak, tak jo. Já zatím dobrý. Já jsem do toho zatím nekousla. Já nemám myšku. To je to želé. Tak to já jsem prosím vás snědla to maso. Začou slzy, fuj. Fuj, já to mám na sobě. Spolkla jsem maso. Ještě tu želatinu. Tak upřímně, to maso je teda lepší než ta želatina. Ta želatina je taková slaná a
hrozně taková, takový to divný maso tam je. Já jsem to hnusný, ale mě to vůbec nechutnalo. Fuj, mě to hnusný. Asi bych si to jako místo normální třeba špagety asi nedala, no. Tak to teda taky ne. Ale tady tak a jako další, abychom si zlepšili chuť, tady máme psí piškoty. Tak, máme piškoty. Úplně normální piškot. Akorát asi nejsou tak sladký, proto jsou uspůsobený pro psy, ale není to na té chuť vůbec cítit. Jo. No. Ten si dám klidně ještě jeden. Taky. My jsme tak jako spravili chuť po té daštičce, no. Jako další tady máme takovouhle psí nějakou tu, jakože tyčinku. Ale na to se teda vůbec netěším. Vezme si z toho teda takovýhle hvězdičky a jdeme to ochutnat. Ježišmarja, já se s tou tě. Fuj, ale se, já mám vůbec takovou tu divnou pachuť. A už se mě prostě chce úplně... Tak to je hodně na... Ale pan učitel. My tady koukáme z okna, zrovna tam jde náš pan učitel. Zpívá má do ruce. To je jaký mentolový! To je limetka. To zelený je limetka. Tak já už jsem teda jako kousek spolkla. Já jsem ten kousek taky spolkla, ale... Oh, ne, já to já vůbec... Jsem, já už jsem si jako takhle ukousla to zelený. No já taky, ale ne, vůbec ne. To není dobrý. Fuj, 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 fuj. Jako další tady máme psí, nějaký salámky. Tak doufám, že to bude dobrý. U tohohle třeba jako já doufám, ne. Že to bude chutnat něco jako sušený maso. Ale teda vypadá jako... to dost uměle. Jako. No, ono to fakt vypadá, že na tom jsou jenom nakreslený ty kousky. To jdem na to, ne? Jo. To se nedá ukousnout. To je nějaký hořký. Ale to nejde ukousnout. Hrozně. Já už. Jo. Já to nejde. Hele, musíš asi slovnout takhle to. Fuj, to hořký ne? Už jo. Já hned. Au. Je tam ty křup. Nevím, no. Mě to teda upřímně vůbec nechutná jako maso. Je to prostě... Se sloupnou do šlupu. Jo, to je prostě tvrdý a jsou tam nějaký tvrdý kousky. Já to ani nemůžu rozkousnout. Okay. Oh. No tak... Tak tohle nedám se sžerat ani na našem psovi. Malinko ukol a věkat tam v puse. Já to mám jako jenom nažvejkaný. A je toho, to. Mě toho dožně... Tohle. Hořký. Fuj. Tady máme žrádlo pro rybičky 1, což je, no, takovýhle. Teda asi nějak jako takhle vypadá jeden ten pláteček, který si dáme na jazyk a necháme se tam rozpustit. Mě spadnul. Já teda ještě furt sedím v puse ty piškoty a kapsičku. Dej to mi novej. Jsi to přelepilo na patro. No fuj. Bole. Já jsem měla nějaký bez chuti. Já měla nějaký fialový a to fakt vůbec nechutnalo. Já už to mám snědený. Okay. Já taky. Já jsem to vůbec necítila. To byla bez chuti. Že jo. Ale teda ono to hrozně smrdí. Ale třeba jako vůbec nějak to nechutná. Nechutná. To prostě nepochopíte. Vůbec. Mám. Tak jdem na další. Jdeme rovnou na žrádlo pro rybičky 2 a tohle to si prostě nasypeme třeba dvě kuličky, no dvě kuličky, prostě no, pár, to je malinký. Pár kuliček na ruku. Je. Yeah. No to stačí. Mm-hmm, dobrý, Klár, já se s tebou rozdělím. Koukejte, jo, no to je fakt jako úplně malinkatý, tak můžem. Jo. To vypadá teda nevím líp, ale... No ale smrdí to teda. No. Bez chuti. Ne. Ne. Tak cereálie. To a tohle mě chudná. My si jenom nech tu kapsu. Jo? Tohle je dobrý. Chudná to teda jakože je tam cítit ta ryba. No, jo. Takovej ocas rybí to má. Ale má to hrozně dobrou konzistenci, mě to baví kousat. Ono to je tak fakt jako úplně... Jak semínka prostě. To je super to. A jdeme dál. Dobrý. Jako další tady máme tuhle tu kočičí kapsičku. A jo, jsme úplně normální, dali jsme si sem dobrovolně dvě kapsličky a... Teď máš tak no, ale ona mě sebrala někdo.
Jo, moment, já jsem si tu lžičku nechala zapíchnout v tom psím. Ale tohle, tam není takovej ten žele, to je prostě takový tekutý žele. Tohle vypadá líp možná. Ale ona to nechce teda upřímně jíst ani... Já to tady dávám více a ona... Jo. Tak jdem na to? Jo. Tak jdeme na to. Já tady mám ještě tu psí. Tvoj. No, to žele je lepší než tamto. No, teďka to bude asi fakt naopak, že to žele bude lepší než to maso, protože to maso mě připomíná jako rybu, kuře, hovězí, všechno dohromady. Prostě. To maso je hrozně, já jsem rozkusila, ono z toho vyteklo něco. No ale tohle je rozhodně lepší než to, no, to než psí. To určitě. To potvrdíme tady všichni. A teď už tady máme úplně nejhorší věci, úplně. A můj bože. Tam dále tady máme psí žrádlo, což jsou docela jako velký tyhle ty, jo. No ale uvidíme. A k tomu kouznu. Au, au, moje zuby. Fuj. To hrozně tvrdý. Já to už cítím. Aaaa! Až to mám úplně husí kůži. To vůbec nejde rozkousat. Já mám nějaký divný. Tak psí granula nebude asi úplně moje. Já mám ale bez chuti úplně tuhej. Tak to já teda ne, to chutnalo je něco jako kapsičky, ale netvrdím. Počkej, já zkusím něco jiného. To ne, to nedávám tohle. Tohle je hnusný. Tohle pojď. Jako dál tady mám podle mě nejhorší věc z těch psích jídel, protože to je kostička a vy to možná ani nevidíte, ale ono to vypadá, kdybyste slepili kůže dohromady. A u mě to je vlastně z kůže a z hovězích kolen. A z hovězích kůže. Neříkej mě to. Já a myslím, že jsou tam i jakoby vnitřnosti nějaký jako střívka a tohle. Díky, Klárko. Tak jakože hezký, no. Vypadá to mě velice dobře. Já si taky tady takhle. Klárce, dáme celou kostičku. Já si ukousu. No, to nejde ulusneš. Jo, mám to. Tak. Takový kousek. Tak můžeme? Tohle by si Míca asi dala. To je hrozně tvrdý. Fuj, tak to hnusný. Tak to z tohohle bleju, já jsem odsucala. A teď měla tu kůži, já jsem měla jo. To koleno. To hnak tráva. Jakože tráva, která roste venku. Fuj, já měla něco hnusného. Mě to hnusný, mě to taky nechutná. Mě to chutná jak nějaký prostě kouř. Fuj. To je dobrý. My tady dáme mis. Další tady máme druhou takovouhle tuhle tyčinku, akorát úplně černou. No a ta smrdí snad ještě hůř než ta první. Takhle. Jdem na to? No, takže jako tohle bude podle mě úplně nejhnusnější. To se drolí. To je hořký. No. Já z toho mám husinu. To je tak hnusný. A jo. Voj. A on to taky hoří. Já furt necítím. Fuj, tak to je úplně nejnechutnější věc. Další tady máme takovýhle nějaký psi, jakože asi jako sušenky plněný nějakým masem nebo tak něco. Tohle upřímně voní. Mám zelené úplně sušenky. Dobře jako. Kuka. To moje teda voní jinak. O! A jo. On to je plněný. Čelí. Sušenka dobrá. Já mám jako zelený. Hej, tak tohle bych mohla jíst celý den. Ta sušenka je dobrá a to plněný. Ty už mám normálně jako těsto. Fuj. Já jsem měla to už zelenou. Tohle, zkus si říct jinou barvu. Ta hnědá je dobrá. Ta červená je taky. Myslím tu hnědou.
Vážně, vy máte všechno dobrý a já tady... Já to měsím celý, tohle je fakt dobrý. Jakože jo, no. To fakt mě nějaká sušenka, nějaká... Nějaký smet takový. Jako kdyby mi nikdo neřekl, že to je pro psy, já bych to na mestice, tak to jím. Jím to. Ale když takhle vím, že je to pro psy... Já to jsem normálně to chutná. To budu ujídat psoj. Je to jo, tohle bych mohla. To slina. A jako poslední věc, přece bychom nezapomněli na naše lesní ptáčky, takže tady ta lojová koule je tečka na konec. A jdeme na to. Pochne jak sádlo. Jelikož je to lojová koule, tak to asi bude jako sádlo, no. Nechci tady dělat zase chytrou, jako, ale víte co. Víte, já to mám co? I se zrničkem nějakým. No. To jsou vlastně zrnička spojený tím lojem. Myslela jsem si, že ty lojový koule budu jíst každý den, ale nevím, no. Jak jsem si to rozmyslela. Ale zkuste to sami a napište nám do komentářů, co jakoby vám třeba z různých pamlsků chutná úplně nejvíc. Protože nám teda asi nejvíc chutnalo tohle a tohle. A piškoty, ty. A to, to pro rybičky. Nie. No to ještě taky docela šlo. No, tak i jo. Tohle. Tak my se s váma rozloučíme a doufáme, že se vám to video líbilo a ahoj.